Tak jsem se podíval na jeden díl a pak jsem si pustil Harryho, no, ale toho z toho jsem moc neměl. A vůbec jsem, zjistil jsem si tu pětku vůbec nepamatuju, říkám, tyhle, to je nějaký jiný díl. Pětka je Fénix? Je. Úplně to nevím, měl jsem z toho pocit, že to je tak, no, já jako, to všichni říkají, že je to jako nejslabší díl trojka. Asi. Trojka. As, jo, znamená. Quaron. Prostě trojka. Ale... A dvojka, tak. Kaselese. Ale to ano. My name is Tom Riddle. Já nevím, co se mi líbilo, co ne na herem, takže vlastně to všem. Já čím víckrát to vidím, tím víc o tom pochybuju. Na mě to, já jsem jako, pro mě to takový, že ten Captain Jack Sparrow byl. Ne, jako není to, není to, to baví, jako spatný, ale jako chápu úplně. No to mě to taky baví, ale nevím, jakoby, jako nejsem schopný určit jako nějaký díl, který by se mi jako vyloženě jako líbil, tak že bych řekl, vole, že to trojka, vole, musí být nejlepší, sorry. Promiň, ale to je ta, jako, nevím, musím právě, odsednout, no. A ty tady přemýšlíš na těch taky. Co? Ne, já neřeknu, já si to na to, no, ne proto, ne, já nevím, to nejvíc. Přijde všechno jako stejný, nebo ne, jako ty vole, neříkej, jako že úrovně. Se to nezměnilo rapidně, že jo, protože tam byl úplně ten, by tam byl ten vlkodlek, ty vole, to byl úplně jiný film, víš co, já jsem se, toho se zbál, ty vole. Jako, no to jako jo, to jako když jsem, byl, když jsem to viděl poprvé, tak jsem jako vím, že jsem z toho jako neměl, proto tak jsem to bylo jako vole. Ale... Lupine, vzal si svoje léky, Lupine. To všechno beru, jako že to je stejný prostě. To mám hrozně rád, to bylo, a taky to bylo první, kdy vlastně si tak nějak čekal, že ten film končí a najednou ona ne, jedeme na zpátek, vole, a vzala ty hodiny a nejednou si měl 40 minut. A brumbal tam OG, jo, hele, tak jděte na to, zmrdě, vole. Ne, asi. What's up? To bylo super, to jsem se, jako to byl fakt úplně přechod na jinou dimenzi, no. Ale u toho jsem teďka poslední, jsem na tu trojku koukal, tak s tím časem mi to taky přišlo jako píčovina. Jako zase to, prostě to cestování časem, vole, to je na hovno prostě, protože vole... Vždycky musíš vytvořit druhou dimenzi, prostě vždycky musíš vytvořit jinou dimenzi, takže se musí stát něco jiného, prostě tak to nejde. Tak to prostě nemůže fungovat. To je fakt, já prostě, no, nevedem to. No, to, ale vím, že jsem na to říkám prdolem. Řekněte něco jiného, protože musím říct, my jsme zkoušeli, jak dlouho to vydrží. Asi.